Vinařská tradice neodmyslitelně patří k Jihomoravskému kraji. Po důkladné degustaci jednotlivých moravských vín i Masarykova univerzita letos vybrala svá univerzitní vína. Masarykova univerzita již 21 roku vybírá své univerzitní víno. Prvním rektorem, který tuto tradici vlastně nastavil, byl tehdejší rektor Jiří Zlatuška. Role rektora je předsedou takzvané akademické hodnotící komise, rektor i sestavuje, jsou tam významní představitelé, vedoucí jakoby fakult, děkani, ředitele vysokoškolských ústavů, ale další zástupci senátu, včetně studentské komory. Projekt Univerzitní víno podporuje moravská vinařství. Kromě akademické hodnotící komise vybral nejlepší bílé a červené víno letošního roku i studentský akademický senát. Proces výběru je velice odpovědná záležitost. V první řadě musí pan rektor nanominovat členy té komise. V případě té akademické je nás přes 30. Máme k dispozici profesionálního someliéra a ten nás prováděl tím postupem. Jde se postupně od bílých vín do červených vín a máme k dispozici tabulku, která je podle mezinárodních standardů, kde se hodnotí v první řadě čistota vína, pak se hodnotí vůně a na konci se hodnotí chuť, případně ještě harmonie a některé další prvky. Vítězná vína byla následně slavnostně pokřtěna v Mendlově refektáři. Křest doplnila také degustace všech oceněných vín. Letošní titul Univerzitní víno roku získalo Chardonnay z Moravína Valtice a Rulanské modré z vinařství Štěpán Maňák. Pro Muni TV Jakub Tesař a Magdaléna Jandová.